Patriku, blahopřeji k dnešnímu vítězství, třetí extraligové v řadě. Jak se ti na ten dnešní hradecký hokej dívalo spoza masky z brankoviště? No, pozeral jsem velmi dobře, každé chalani velmi dobře hráli v útočné třetině, čiže se nemá veľa práce, ale toto bylo pro mě těžší, ale myslím si, že chalani tam dozdali maximum, výborně bránili a mal by tam být kdokoliv v té bráně a mal by dneska nulu, takže já tým velmi děkuji. Každopádně asi dost důležitá branka byla v poslední minutě druhé třetiny na 2-0. Byl cítit o druhé přestávce v kabině takový ten větší klid díky tomu, chci říct, pojišťovacímu gólu? Ale tak to se nedá povedat, že by jsme mali nějaký větší klid. O trošku, hej, samozřejmě, že se jde lepší do té třetí třetiny, co zastavu 2-0 než 1-0, ale samozřejmě museli jsme se uklidnit, zase zodpovědně k tomu přistoupit, aby jsme ten zápas dotáhli do vítězného konce a se nám podařilo. Ty jsi po prvním odchytaném zápasu po zranění zmiňoval, že ještě potřebuješ trošičku zapracovat na té jistotě v brankovišti. Dneska vychytaná nula, i to asi k tomu klidu přidá gólmanovi. Jak se ti chytalo? Tak samozřejmě každý zápas tomu přidá, každý zápas se tím lepší. A ta nula dneska pomůže, ale musím povedat, že vďaka patří chalanom. Myslím, že to dohráli velmi, velmi zodpovědně a super dozadu. Dali většinu času v útočné třetině. Takže nebyly nějaké těžké situace, až těch pár šancí, co vlastně nepremenili, ale já jsem spokojený, chlapci jsou spokojený, že jsem vlastně připraven na Ligu mistrů a na další zápasy. Především potom pátek, neděle, blíží se také derby. No. Už před ním to vypadá, že ten tým získává vnitřní klid a takovou herní sebejistotu. Samozřejmě hraje se lepší, je se na to lepší pozerat zezadu a to jsme rádi, je Michal Ani. Takže tak to budeme pokračovat. Vlastně nemůžeme nějak naraz krídla, musíme stále jít o té bojovnosti. Ale doufám, že už to bude lepší a lepší. Patriku, díky a těm příští týden vyjde také vítězně. Děkuji.